Ve dnech 16. a 17. listopadu se při příležitosti státního svátku znovu otevřou brány Jeleního příkopu, který je uzavřen z důvodu probíhajících oprav. Návštěvníci si budou moci prohlédnout severní hradby, Pleskotův tunel, Medvědinec a další zajímavosti, doplněné o historické údaje a fotografie. Prohlídku není kvůli náročnému terénu možné absolvovat s dětským kočárkem. Doporučujeme pevnou obuv. Tak my bychom vás tady rádi zase přivítali 16. a 18. listopadu od 10 do 15 hodin, takže se na vás budeme moc těšit.